Vítám vás všichni. První věc, že bych chtěl hluboce poděkovat těm všem, kteří pomáhají. A ti, kteří požádali pro tento specifické téma, a ti, kteří organizují a nebo překládají. Hluboce vám děkuji. Protože naším tématem je učení čtyřech darm Kampopi, není úplně možné jít do velice hlubokého detailu. Myslím si, že víc důležité je se o nich no, teď učit a potom je vlastně začít praktikovat. Budeme následovat tři stádia. První je, že si poslechneme učení, že budeme přemýšlet nad učením a poté, že vlastně budeme praktikovat učení. Tyto tři kroky jsou a nerozdělitelné a jsou velice důležité. Pokusíme se tyto tři kroky zkombinovat. A protože máme dnešek a zítřek, tak dnes půjdu, se budeme bavit o prvních dvou darmách Kampopi a zítra se budeme bavit o třetích a čtvrtých. Přesto, aby jsme dál plýtvali časem. Především je důležité nejdřív vědět, kdo je mistr, se kterého toto učení přišlo. Všichni víme, že čtyři učení darmy, čtyři darmy Kampopi vycházejí z mistra Kampopi. Kampopa byl známý jako Sonam Rinchen. Byl velkým doktorem, výborným doktorem. Žil v roce 1079. Někdy v té době. Jeho otec mu dal velice dobré vzdělání. Byl velice inteligentní a rychlý v jeho učení. A stal se výborným doktorem. Stal se doktorem Dapohadži, což znamená doktor. Kapo je místo, ze kterého přišel, takže Kapohadži. Měl velice úspěšnou kariéru a stal se jedním z nejlepších doktorů v jeho čase v té oblasti. A poté se vdal a měl děti. Oženil. A okolo jeho 25. narozenin jeho rodina se nakazila velice vážnou nemocí. V té době, v té oblasti byla tato nemoc velice častá, jeho žena a jeho děti se nakazily. A i když byl výborným lékařem, tak a měl různé léky. Bohužel byl neúspěšný a jeho žena i jeho děti umřely. A to je to, co ho přivedlo na cestu spirituality. Otočil se k darmě. Uvědomil si, že nezáleží na tom, kolik máme z tohoto světa.
co se týče materiálních věcí, anebo i jen vědomostí. Že to není dost. Chtěl hledat hlubší smysl porozumění pravdě. A to je, kdy se rozhodl následovat spirituální cestu a kdy vstoupil jako mnich. Stal se součástí Nakadampa tradice a byl výborný Kadampa master. Byl velice učený a měl velké odhodlání a velice kvikle byl schopný se naučit to filozofii a Buddhadharma a stal se Kadampa mistrem. Poté slyšel výborného mistra jogiho a když ho slyšel, měl nějaké volání a velké přání obdržet učení od tohoto velkého jogína. A rozhodl se jít hledat Minarebu. A když šel, tak šel na místo zvané Tašigon. Kde se učili studenti učení Mahamudra. A když potkal tohto studenta Minaremba, jogíny, tak mu řekla, že ano, mistr už tě očekává. A to Jampopovi zvedlo trošičko ego, protože se cítil speciální. Protože i velký jogín Milarepa ví, že přicházím. A že jsem velmi speciální a nebudu mít mnoho problémů učit se a budu schopný získat to vzácné učení a nebudu mít velice náročný čas. A měl toto ego. A Milarepa byl všeho vědný, takže mu nedal mu pozvání k návštěvě hned. A řekl mu, že až přijde správný čas, tak má zatím praktikovat a ten čas přijde. Po pár týdnech, co praktikoval, si vlastně říká, aha, moje karma není tak dobrá, protože tady praktikuju a stále nemám audienci s jogím. Možná nejsem tak speciální, možná nejsem jediný, který by měl speciálně obdarovávat učení. A tak tvrdě praktikoval. Praktikoval akumulaci zásluh a věnoval čas tomu. A oddával svoje oddání a zasvěcení a získání učení od tohoto velkého mistra. Potom už Milarepa viděl, že je ten správný čas a poslal jeho studenta pro Kampopu. Když Kampopa šel za Milarepou, tak Milarepa seděl na kameni a pozdravil ho. A Milarepa mu nabídl misku Changuk, což je místní nápoj. A potom si Kampopa myslel, aha, já jsem úžasný Kampa mistr a když budu pít tento čang, tak to neposkvrní moje vnitřnosti. A Milarepa mu říká,
Nepřemýšlej nad tím příliš moc. On okamžitě rozeznal, že toto je tak velký mistr a měl obrovské množství odevzdání. A okamžitě vzal tuto misku čanu a vypil ji celou. No, toto bylo velice signifikantní, protože to ukázalo, když kompletně vypijete tento nápoj, tak ta hloubka je v tom, že jste schopni přijmout vše, co vám guru Milarepa chce vyslat. Tímto věděl, že dokáže dostat všechny učení, které mu Milarepa nabídne a že je příznivý v tomto učení. Studoval a praktikoval pod Milarepou pro mnoho let a i skrz mnoho náročných situací po mnoho let. A následně po kompletním předání učení. Konečně jeho guru Milarepa řekl, teď už je tvůj čas odejít a praktikovat sám a předávat učení dál. A poté už konečně Kampapa odešel a pokračoval praktikovat. A skrz tuto praktiku se stal velice vysokým. Také měl velké studenty. A mezi jeho studenty patří první Kamapa, Motamota. A také Sakonchogon. A potom Manantamaungchuk a tak dále. A tak dále. Mnoho velikých osvícených mistrů. Poté to už byl Kampopův čas. Jako tyto všichni jména jogi, tak Kampopa byl Kadampa master. A tak z Kampopy on byl kompletně zapřísáhnutý mistr. A tak předával dál učení skrz zapřísáhnuté mnišskou instituci. A Kampopová aktivita se vyjadřovala a pomáhala mnoha bytostím tak moc, že Marpakaku Ju se začal jmenovat Kampopaču. A tak z Marpy do Milarepy a v Kaju bylo řečeno, že jeho studenti budou větší než jeho mistři. A toto se ukazuje právě i v aktivitě, která se dnes stala Kapokaju. A to je vlastně krátké shrnutí o Kampopi nebo tam o Rinpoči. On skompiloval pár učení, a například Aputardžin a potom Ramčun Čentiguva. A tyto velká praktikační učení dneska je to relativně malé, ale kompletní učení.
vlastně dokážeme říct, že učení dokáže být shrnuté do těchto čtyřech pět, a že to samo o sobě je vlastně kompletní učení. Teď, když už víme o čtyřech učeních Kampopy, iniciální přeložení, je tu vícero přeložení. Nevím, který z vás používá jaký překlad. Tibetštině říkáme jako naše přání našim mistrům, že si přejeme, abychom byli obdarováni, požehnání, abych mohl být zajedno s darmou. A to je první darma. Ta druhá je obdaruj mě požehnání, aby darma mohla postupovat po cestě. A třetí darma je obdaruj mě požehnáním, aby cesta objasnila zmatek. Obdaruj mě požehnáním, aby zmatek mohl vejít jako moudrost. A toto jsou čtyři dharmy Kampopy. Jak všichni už víme, dnes máme učení, které se v angličtině překládá jako učení osvícení. Tenčů panem bylo dané velkým mástrem Chogyam Adzeshou a velká elaborace na Tenčů panem velkým mistrem toto říká, ukazuje tři různé způsoby. Říkáme čebo, čebo čimpo a čebo, čebo čigo. Čebo, čebo znamená bytosti vyšší sféry. Čebo pingus znamená bytosti střední sféry. A potom máme i bytosti nižší sféry. Když se bavíme o nižší sféře, bytosti této sféry, oni pracují k naplnění potřeby. Dobra tohoto životu. Pracují k odobření tohoto životu a jejich příštího životu, možná jeho příštího zrozením, možná nejvíce svého vlastního dobra. A pracují jenom k takovémuto krátkému, krátkozrakému cíli. Říkáme tomu limitovaný cíl. Přeji si být zdravý, přeji se mít dobře, přeju se být známý, přeju se být mocný. Stále si přejeme něco pro sebe, ať už je to akumulace nějakých zásluh, nebo je to práce. Jen váš cíl je jen toto. Sláva, peníze. Je to stále limitovaný cíl. A tomu to říkáme jako bytosti nižší sféry, protože se nedokážou přes toto přenést.
A pak střední sféra, bytosti střední sféry, jsou ty, které pracují k osvobození od utrpení samsary. Například říkáme ňntu. Nejsem si úplně jistý, ale je ňntu a nansanji pro ně. Oni vědí, že samsara je pravým odmítnutím utrpení samsary a přeji si být od toho volní a chtějí dosáhnout mír pro sebe samých. A to je střední sféra. A potom bytosti nejvyšší sféry jsou bytosti, které následují cestu Mahajany od Vajrayany. Tyto bytosti se odevzdali. Říkáme tomu bodhičitta, bodhisattva. Zde ten cíl není jenom pro sebe samého být oslobozený od utrpení samsary, ale spíše být oslobozený nejen od samsary, ale dosáhnout kompletní osvěcení a nejen pro sebe samého, ale pro benefit všech bytostí. Nejen, že on sám zůstane oslobozený od utrpení samsary, ale že i tato aktivita osvícení dovolí i ostatním bytostem čerpat pozitivní. A toto je odevzdání té nejvyšší bytosti té nejvyšší sféry. Toto je její poslání a odevzdání. A toto je část Mahajany, Vajrayany cesty. A s tímto dokážete dojít k kompletnímu osvícení. Zde velký mistr Gampopa dal 4 učení Gampopy ve shledu s učením Chamchuk Lamrim, které jsou stádia osvícení. Také s učením Mahamudry Chögyam Trungpa. Jak už jsem řekl, byl to mistr, který studoval a praktikoval Kanamba tradici a poté dostal kompletní učení mistra Jagorby a kombinoval učení a předávání Krampy a Mahamudry společně. A tak učení 4 dharmy Kampopy je kombinací obou těchto linií praktiky. Tak a aby se to mohlo stát, tak je samo o sobě speciální. Ka znamená Karampa Village, Ča znamená Čarampampo Village. Čuo znamená veliká řeka. A čum znamená mnoho v jednom. Mahamudra a Kadampa linie se stávají jednou a potom se vlastně manifestují ve velkém mistrovi Kampopy. Takže zde v těchto učeních Kampopa příliš nezvýrazňuje praktiku a nižší sféry. Spíše se soustředí na střední a vyšší. Protože praktika nižší sféry nepomáhá jednomu být volný od utrpení samsary. Opravdu není kompletní.
A to je to, o čem první Čungsu Sundo je, první přání, obdarování, abych byl jeden s darmou. Právě, že v nižší sféře jsou ti, kteří praktikují darmo je voli darmo, ve které už jsou všichni velice dobří. Ale on zde mluví o svaté darmě, o darmě, která vás dokáže vypustit od samsary do stavu kompletního uvědomění. Takže on se více soustředí na tu střední a vyšší sféru praktik. První dharma, která je obdarovně požehnáním, aby má mysl byla zajedno s darmou. Toto je praktika střední sféry. Zde se bytosti na této části opravdu přejí být volní od utrpení samsary. A právě tím, co způsobuje utrpení jako takové. Opravdu se bojí utrpení samsary a to, co způsobuje, a pracují na tom a chtějí být volní. Zde vidíme, že v samsaře je hluboký oceán utrpení. A to jak už jsem řekl, normálně pro nás a všechny vnímavé bytosti, vědomé bytosti, nezáleží na tom, co jsme, ať už jsme lidé nebo zvířata, ať už jsme nějakí mimozemšťani, všichni jsme a všichni máme jednu stejné přání a to je být šťastní a přejeme si být uvolnění od utrpení. A to je to, co máme společné. Ale ten rozdíl je, jak k tomu pracujeme k dosažení tohoto cílu, k dosažení štěstí a jak postupujeme k vymýcení utrpení. Obvykle přemýšlíme, aha, když máme hodně materiálního bohatství, tak díky tomu budeme šťastní. To nás osvobodí od našeho utrpení. A tak pracujeme vůči tomu celou dobu, obětujeme všechno svoje svůj čas. A jedno z utrpení lidské existence je, že nemáme žádný čas, pracujeme den a noc, snažíme se vytvořit bohatství s tím, že si myslíme, že nás může udělat šťastný. Ale ten proces sám o sobě, kterým se necháme stáhnout, je, co způsobuje naše utrpení, protože nemáme čas na sami sebe, nemáme čas na ostatní. A jsme zaseknutí tím, že se snažíme dělat peníze, protože si myslíme, že nás to udělá šťastným, ale čím víc peněz máme, čím víc chceme, čím víc máme, tak to nikdy nekončí. Stále chceme víc a víc. A v nějaký moment toto chtění se stane tak obrovské, že to veme náš vlastní život, nebo že se staneme bláznivým. Každý potřebuje jinou pomoc od různých věcí, jen proto, aby dokázal spát. Úplně neslyšíme moc o lidech, kteří nemají tak moc bohatství, že by měli problém spát, úplně nepotřebují prášky na spaní, ale když slyšíme o lidech, kteří toho mají mnoho, kteří mají mnoho bohatství, mnoho věcí, tak potřebují například pomoc ke spánku od medikace a různé takovéto věci. A ta otázka je proč? Právě kvůli tomu,
Je naprosto jasné, že takové metody nejsou efektivní. Dává nám to určitou úroveň satisfakce. Ale ta sama o sobě se stává znova základem našeho utrpení. Když se o tomhle později bude bavit, o typech utrpení, které máme, normálně učení samsary, jsme v cyklu, jsme uvázaní tímto utrpením. A to se říká ta worldly dharma. Ani to není přímo dharma. Řekněme, že praktikujete, že máte vzácné učení dharmy, ale už jen když meditujete, jen proto, abyste měli nějaký klid jako takový, nějaké množství radosti. Víc než aby meditace vám opravdu benefitovala, tak se stáváte se na ní závislý, místo toho, aby vás osvobodila od vašich nedostatků, tak se stane dalším součástí vašeho nedostatku. Když si dáte trošičku meditace, tak se cítíte šťastný a příjemně. A když nemáte meditace, tak se cítíte špatně a potřebujete stále meditaci. A potom, když jednou den nemeditujete, tak se stanete najednou bláznivý. Když se vám někdo přijde a mluví na vás, tak se nahněváte, protože máte pocit, že vás ten člověk vyrušuje. Tato nádherná věc, šance meditovat, se stává závislostí. Chytáte se po ní a je to limitace. Místo, abyste tvořili radost z klidu. A stejně i tak se může stát darma opačnou silou. Můžete mít štědrost mnoho způsobů přes svoji benefici pro ostatní, pro myšlenku. I když děláte všechny tyto činnosti, děláte je pro získání nějakého odsezení, pro nějaký benefit. A děláte je stále jen proto, abyste byli šťastní. A dokud stále, když něco dostanete, tak jste šťastní. A je k tomu připojená tak silná niť, že když vás lidi neocení, tak se to pro vás stává velkým zdrojem odporu, hněvu. A i takovýto úžasný akt se stává kontaminovaný. A tak se to stává zdrojem pádu našich. Jsme potom upoutaní k samsáře s těmito emocemi. Jsme připojení přes ignoraci, přes averzi, přes ego. A takovýto nádherný akt se stane zdrojem generace tohoto ega, které je jedno z hlavních ignorací, které vás svazuje k samsaře, což je velice smutné. Místo toho, aby vás osvobodilo této samsary. A když jsme ve světové darmě, worldly dharma, pokud jeden spadne do worldly dharmy, jeho vlastní praktika nemůže být na cestě opravdové cestě ke spiritualitě. Když mluvím o spirituální cestě, nemluvím o nějaké slepé víře, že se musíte odevzdat někomu, kdo má vyšší sílu než vy, někdo mimo. Že když nejste dobří vůči tomu jednomu, že budete potrestáni, a že když jste dobrý tomu jednomu,
Tak budete oceněni. Ne toto. Když mluvím o spirituální praktice, o spiritualitě, tak toto neznamená. Právě je to opačně. Je to to, že vaše osvobození a vaše svoboda závisí na vás. Že máte plnou svobodu, plnou schopnost získat tuto liberaci. Všichni máme tuto kvalitu v nás. Všichni v nás. A tomuto říkáme Buddha natura, ta primární přirozená přirozenost, která v nás je. Pokud jsme svázaní vodli darmou, první, aby jeden otočil svůj mysl k svaté darmě od obvyklé darmy, je velice důležité. A pokud toto neuděláte, tak nebudete vědět, jak následovat spirituální cestu. A tak první učení Kampopy toto zdůrazňuje, aby má mysl byla zajedno s darmou. Když mluvím o worldly darmě, o slávě, o bohatství, neznamená to, že jsem proti tomu. Jeden by neměl být uvázaný, neměl by být chycený v tomto. Předpokládem je o slávě. Nejsme proti slávě. Nejsme proti lidem, kteří jsou slavní. Nemusíme jít a protestovat proti lidem, kteří jsou slavní nebo kteří pracují pro svou slávu. Ale neměli bychom propadnout ide toho, že jsme svázaní, že jsme otroci této slávy. Takže když máme tuto slávu, tak se z ní vybrat to nejlepší, co nám může dát. Když jsme slavní, tak můžeme dosáhnout mnoho lidí, můžeme učit správné věci, můžeme benefitovat mnoha lidem. A tak se ten jeden člověk, tak se ten váš člověk, ten jeden život, tak se ten váš život může stát hluboce důležitým pro mnoho lidí. Tady bychom měli především rozumět, že Kampopa se snaží hlavně o to, abychom reflektovali a meditovali na nestálost, na karmu a na její kondici. Když mluvím o nestálosti, znamená to o změně, o tom, že jsme odevzdaní změně. Vše se mění. To je přirozenost všeho. Všechno se mění. Stále. A to je nestále. Když jsem poprvé travoval a cestoval a mnoho lidem, když jsem řekl nestálý, pro nás v tibetské společnosti nestálost se asociuje s životem. Nestálost je smrt. A když mluvím o smrti, tak to motivuje lidi, protože jejich život je krátký, ano, můžou umřít kdykoliv. Takže lidi jsou velice motivovaní tomu, aby pracovali víc. Ale když mluvím o nestálosti, tak je to pro mnoho lidí více depresivní. Více depresivní než posilující. A pak mi došlo, že záleží na interpretaci a proto říkám o změně, že změna je nestálá. Změna nestálost znamená změnu, že se stále mění.
Proto například, ať už je to svět mimo, ať už je to alternativní vesmír, ať už je to galaxie, vše se stále mění. A to je, proč máme roky. Letos je 2024, minule bylo 23, příští bude 25. Proč máme tuto změnu? Právě proto, že je nestálý, nepermanentní. Mění se i měsíce. Začali jsme s lednem, teď už je květen, únor, březen, duben už jsou za námi a červen, červenec jsou před námi a to je změna. Nic není zaseklé. I v měsíci jako takovém máme týdny a potom máme dny a pak máme 24 hodin. Minuty, sekundy, milisekundy, všechno stále se mění, pohybuje. Nic není. Nic není permanentní. Permanentně pevné samo o sobě. Vše se stále mění. A to je nestálost. Takže když se nad tím opravdu zamyslíme, je vlastně nám to opravdu pomáhá. Pomáhá nám to neplýtvat vlastním životem. Pomáhá nám to být odolnějším k náročným časům, protože i když máme ten nejhorší čas, není stálý, podmíněný změně. Nikdy nebude tím nejhorším časem navždy. On se bude měnit a dobré časy tam jsou také. A když máme dobré, nejlepší časy, tak se v tom nestratíme, protože se také změní. Ale to, že se změní, neznamená, že se změní v špatné. A to, že mám špatný čas, neznamená, že se změní v dobrý. Protože to další záleží na karmě, na kozaci a kondici. Nic se nestane jen tak. Nemůžu mít jablko z prázdného prostoru. Potřebuju kondici. A potřebuju důvod, potřebuju zem, potřebuju slunce, potřebuju semeno, potřebuju zalévat, starat se o něj a potom z něj postupně toto semeno vyroste v jablečný strom a potom postupně z tohoto stromu máte jablko. Všechno se stále mění. Není to zaseklé. Kdyby se semeno zaseklo, tak strom nikdy nevyroste a nikdy bychom neměli jablko. A právě kvůli této změně můžete mít výborné, úžasné jablko. Ale abyste měli toto úžasné, nádherné jablko, potřebujete odůvodnění a prostředí na to. Nemůžete čekat, že když ho nebudete zalévat a nebudete se o něj starat, že když tu nebude žádné slunce, a že tu bude nějaký strom, semeno umře. Porozumění tomu, že jsme ve vzdání změně, nám dává možnosti. Že už dokážeme tyto možnosti vytvořit vlastně v pozitivní a nebo negativní je už na nás. Všechno je ve vašich rukou, jste mistřem sami sebe. Ale abyste tomu opravdu porozuměli, potřebujete porozumět nestálosti té změně, karmě, odůvodnění a kondici. A až potom se můžete stát dobrým praktikem ten dharmy. Praktikant dharmy znamená spirituální člověk. Člověk, který dokáže jít mnohem hlouběji. Člověk, který dokáže svůj vlastní život udělat odůvodněným. A to je spirituální člověk. Když víte,
tyto věci. Můžete se takovým člověkem stát. A to je to, co Gampopa říká. V této první praktice, například v tradiční praktice, máme něco, čemu říkáme Lodo Namži. Čemu se říká čtyři upozornění. Myslím si, že se tak překládá. Zkusím se podívat pro lepší. Když jsem poprvé vzal do ruky angličtě přeloženou knihu, viděl jsem, že to má čtyři upozornění, tak se to se mnou trošku zaseklo. Ale bom znamená mysl, do znamená otočit se od. Otočení od worldly mysle. Otočení se od worldly dharmic mysle. O mysli, která se otočí k osvícené posvátné dharmě. Úplně mi nepřipadá, že slovo upozornění na to sedí, ale měl byste se vlastně stále upozorňovat a to je to, jak se měníme. To je to, jak dokážeme změnit svůj výhled. To je akce mysle, těla a řeči. Tyto čtyři praktiky Loro Namgyi se k tomu navazují. Například reflektování na drahý lidský život. Druhé je na nestálost. A třetí je na karmu způsobující efekt. A třetí je na nedostatky samsary. Normálně tyto praktiky se dělají jako první praktiky dharma bomby, ale tady to především upozorňuje na praktiky, ale je to implementace karmické kozace. A pokud jeden opravdu rozumí a dokáže interpretovat, pokud se opravdu dokáže stát jednou ve svých myšlenkách, ve svých akcích, potom vždy budete přítomní a vědomí. Potom už dokážete dělat správně, protože vidíte realitu všeho. A potom už víte, co je ta správná věc, co dělat. Jak už jsem řekl, všichni z nás se přejí být šťastní, všichni z nás se přejí osvobodit od utrpení a učíme se, jak učit tomu pracovat. Dharma je subjektem třemu utrpení. Jako připojení těm, co už ví, jako něco nové pro ty, kteří neví. Máme, pokud to generalizujeme, utrpení třech způsobů. Utrpení z utrpení, utrpení ze změny a utrpení z utrpení je to, co normálně vidíme. Předpokládejme, nemoc, například diabetes. Vím, že je mnoho mnichů, kteří mají diabetes, protože nemají tolik pohybu. A potom nemají úplně moc vzdělání na svoji stravu. A strava, kterou máme v Tibetu, je velice těžká. A pokud pokračujeme s touto stravou a moc se nehýbeme, tak přichází diabetes a mnoho z nás má tento problém. Pokud máme problém cukrovky, tak už si nedokážeme užívat tolik dobrého jídla. Máme tolik problémů. Pokud máte cukrovku, vaše nálada je
trošku otupěná, tělo není stále pohodlné. To je jedno utrpení. A ještě návrh utrpení, tohoto utrpení. Pokud máte nějakou další nemoc, tak se to stává velikým problémem. Cukrovka způsobuje mnoho komplikací pro jiné zdravotní problémy. Už máte jeden problém a na to hned druhý problém. A navrch toho, pokud máte ještě další komplikace, tak musíte jít k lékaři, musíte se jít nechat léčit. Je to finančně náročné. Byste měli dobré léčení, potřebujete peníze. A pokud jste nemocní, nedokážete získávat bohatství. A to je další problém. Takže to utrpení, navrch utrpení. A toto je jenom jeden příklad. Normálně, ať už je to jakýkoliv utrpení, tak si ho právě asociujeme především s utrpení utrpení. Druhé je utrpení ze změny. Normálně říkáme všechno, co nám dává radost, je subjektem změny. A když se to změní, tak se to změní v utrpení. A to je to, čemu říkáme, štěstí se stane zdrojem utrpení. Například řekněme, že vyhrajete loterii. Nejdříve jste, aha, máte se dobře, všechno je v pořádku a potom v momentě, kdy vyhrajete loterii, jste šťastní. Teď máte tolik peněz, že musíte platit svoje daně. Většina lidí nikdy není spokojená. Nehrajete na to, abyste platili daň. Ten krátký moment radosti, že jste vyhráli tolik a tolik peněz, jste velice šťastní. Ale potom hned, potom co zjistíte, že dostanete možná 2/3, možná polovinu z toho, potom jste nešťastní. Už teď, že ztrácíte polovinu daní, už v ten moment jste nešťastní. Stále máte ale mnoho peněz. Když máte to dobré množství, tak musíte je dát dobré bance, musíte to dát tomu, že musíte si dát ten čas, abyste zjistili, že banka například nezbankrotuje a je to velký problém. Takže musíte najít dobrou banku a vše další. Je to mnoho věcí jedna za druhou. To, čemu říkáme štěstí, se mění. Lidé, kteří mají auto, kteří mají nádherné velké auto, je protože je to veliká bolest, protože pojištění auta je víc a nedokážete vlastně vůbec řídit v klidu, protože trošičku poškrábání nebo nějaké obouchání je obrovský zdroj stresu a je to zdroj utrpení. No, tak dokážeme vědět, že utrpení ze změny je to, co to znamená. Není to jenom worldly terma. Jsme subjektem změny a to je to, co přináší utrpení. Přetrvávající utrpení je třetím typem utrpení. A je to to. Je přítomné ve všech nás. Není moc pevné. Je velmi na malinké úrovni. Je jedno, kolik toho máme, stále chceme více, stále máme nějaké další potřeby, nějakou prázdnotu. A to je příklad přetrvávajícího utrpení. Právě bodhisattva toto dokáže vidět a dokáže si uvědomit. My si to nedokážeme úplně uvědomit. Jeden z příkladů, který dávám, je, když
když mám jeden pramen vlasů v ruce, tak ho nedokážu ani cítit, ale za to, když ho mám v očích, tak je to zdrojem také velkého utrpení, protože tam je. Prožíváme ho, je tam, protože ho prožíváme. My nejsme úplně schopní pochytit tento typ utrpení a tak musíme postupně porozumět, co svět chce, abychom dokázali překročit. A kde je utrpení, tam je i přání být volný od utrpení. Poté, když začneme pracovat vůči tomu, tak je to první chrám k osvobození. Abychom zjistili, co je důvodem těchto nedostatků, abychom je dokázali vyřadit. Možná můžeme udělat krátkou praktiku. K první dám někam popy. Jak už jsem řekl, praktika je na nestálost. Uděláme si meditaci na nejdříve na dýchání. Normálně učení dechu, meditace dechu je běžná, takže se budeme soustředit na dech, který vstupuje dovnitř a ven a zkusíme postupně pozorovat, že dech, který jde dovnitř a ven, se stále mění. Jak může jít dech, jak můžeme mít nádech, když tu není žádný dech, který jde dovnitř. Vše se stále mění. A právě i ten vzduch, který jde dovnitř, stále mění skrz a potom se i naše postupně plíce vypustí a náš dech vychází ven. Takže kyslík, který jde dovnitř a mění se a vychází ven, je to, co se stále mění. Jiní z vás ještě můžou meditovat na pocity v našem těle. Můžeme se zkusit soustředit na pocity na vrchu naší hlavy a postupně na pocit. Například bude tepat, potom se postupně přemění v nějaké teplo, potom se stane chladný, potom zmizí, potom například přejde někam jinam. Když se budeme soustředit na tento pocit, tak se stále mění. A tak jenom rozeznáváme tuto změnu. A udržujeme naše vědomí. První je, že rozpoznáme, že potom jsme s tímto zážitkem. A potom pozorujeme, co se děje a postupně porozumíme a potom můžeme jít hlouběji. A potom můžeme opravdu rozumět té změně. Nejdříve se uchýlíme k bodičitě. Normálně bodičita je ve čtyřech větách. Přeskočíme neměřitelný čas a uděláme jenom uchýlení k bodičitě. Pak uděláme krátké dýchání. Potom se zkusíme vědomě soustředit na náš dech. Naše myšlenky úplně nezáleží, nemusíme je blokovat nebo zastavovat. Nemusíme
Ní se na ně soustředit, stačí používat dech jako support. A potom se postupně budeme učit implementaci pozorování měnící se nátury. Zatím se jenom na chviličku posadíme a vyrelaxujeme, máme si hluboký dech a jak vydechneme, tak se pokusíme cítit tíhu našeho těla. Naše tělo má tento gravitační tíhu a zkoušíme cítit, jak naše tělo se pomalu relaxuje. Pokud chcete, můžete zavřít oči. Teď uděláme suplikaci bundru a řekneme to čeště. Odečte. Zkuste vydržet meditačním postavení a udělejte svoje dechové šamatu. Jenom si buďte vědomí svého dechu, jak jde ven, dovnitř. Teď zkuste pozorovat svůj dech. Stále měnící se dech z momentu do momentu, který se mění stále dokola. Zkuste rozeznat tuto změnu a jen s ní být. Nemusíte se snažit ji změnit, jenom ji rozeznat. Tuto změnu z momentu do momentu a zkuste s ní být tak, jak je. Jak jde dovnitř, naplní vaše plíce, vstupuje skrz vaši hruď do každé jedné buňky a vychází ven.
A tímto způsobem můžete být s touto změnou v momentu a v momentu rozeznávat ji a být s ní. I to, jak vaše hruď, vaše břicho se natahuje a stahuje, vše se mění. Teď se můžete zkusit soustředit na pocit ve vašem těle, například na špičku hlavy, na svoji tvář. Zkuste se soustředit na to, jak se stále mění vaše pocity. Zkuste pouze rozeznávat změnu a být s ní. Není třeba se jenom snažit něco měnit, jenom porozumět změně jako takové a být s ní. Postupně vám takováto praktika může pomoct stát seznámit se s touto samotnou podstatou změny ve stálosti a postupně rozeznat přímo pomůžu této změny. A teď pouze necháme být a zůstaneme v tomto stavu meditace na chvíli. Uděláme krátkou dedikaci. A na chvíli se uvolníme. Mrá, teď, jak už jsem řekl, když si vyminete toto hluboké porozumění změně jako takové. A potom kozace a efektu army, tak se jeden opravdu stává schopným otočit svou mysl k svaté darmě. A první darmě Kampopi. Teď druhé učení.
Obdaruj mě. Obdaruj mě požehnáním, aby darma mohla postupovat po cestě. Toto je závislé spíše po cestě vyšší sféry. A zde, když vidím vyšší sféru, tak je tím myšleno bytosti, které jsou schopné vyvinout bodhičitu. A mysl bodhičity. Nejenže aspirují k osvobození od samsary pro sebe samotných, ale pracují k ultimátnímu osvobození, osvícení pro benefit všech vědomých bytostí. A to je benefit bodhičity. Pokud jeden dokáže upřímně vyvinout takovou myšlenku, tak se stává bytostí vyšší sféry a stává se a je pomenován bodhisattvou a praktikuje jednu z praktik bodhisattvy, aby darma mohla opravdu postupovat po cestě. Je bodhicitta jednou z základních kondicí podmínek. S tímto se jeden nelimituje na omezenou, no, omezený výsledek, jen míru. Nejste omezení tím, ale spíše dokážete uvědomit nejvyšší pravdu a skrz toto dokážete manifestovat osvobození bytostí do stavu perfektního osvícení. Zde proto, abychom dokázali vyvinout pravou bodhicittu. A je důležité, abychom si vyvinuli laskavost, lásku a soucit a bez toho nedokážeme vyvinout svoji bodhisattvu. I bez toho je trošičku taková neupřímná a je velice důležité mít upřímnou lásku, laskavost a když mluvíme o milující lásce, to čangpa, milující láska mluví o přání, aby všechny vědomé bytosti, i včetně sebe samých, aby měli štěstí. A nejen aby měli štěstí, ale aby jejich důvod ke štěstí byla tato milující láska. A soucit znamená, než všechny vědomé bytosti jsou osvobozeny od utrpení, a nejen od utrpení, ale i od důvodu tohoto utrpení. A co způsobuje utrpení? Když nevíme, co způsobuje, tak je to řešení jenom dočasné, protože důvod štěstí a důvod utrpení je opravdu důležitý. A to je milující láska a soucit. Láska, laskavost a soucit. Když se člověk vyvine opravdový soucit a lásku, tak se to transformuje v pravou bodhicittu. My můžeme vidět, že všechny vědomé bytosti, jako my samotní, si přejí být šťastné a přejí si být osvobozené od utrpení. Ale neví, jak tvořit důvod štěstí kvůli ignoraci, kvůli hlouposti, kvůli krátkozratosti. Protože si
My si stále myslíme, že budeme ochráněni a že se budeme postaraní, ale opravdu to funguje obráceným způsobem. Čím víc se snažíme získávat víc a víc pro sebe, tak se stáváme víc nenasytní. Stává se to tak velkým, že když máme velký balon, tak je velice lehké ho prasknout. Stárky stačí hodit na head a balon vybuchne, ale když je balon velice malý, tak je relativně náročné trefit se do balónu stárky. Když to bereme tím samým způsobem, když je to jen já, moje, tak se potom máme upoutání a toto upoutání mě se tvoří tímto způsobem. Se všechny bytosti přeji být šťastné, ale nevědí, jak pracovat pro štěstí, protože neznají, co způsobuje štěstí. Všechny bytosti si přejí uniknout utrpení, ale přesto dál tvoří utrpení, protože neví, co utrpení jako takové způsobuje. Vidět toto a opravdu si vytvořit milující laskavost a soucit nejen pro sebe, pro ostatní. Upřímně, abychom se osvobodili, skutečně potřebujeme tyto věci mít. Musí vycházet z nás samotných pro všechny vědomé bytosti. A to je ta milující láska a soucit. A to přichází z respektu vůči ostatním bytostem, ne protože přemýšlím způsobem, že jiné bytosti jsou pode mnou, že já jsem nad nimi, ale upřímně vidět, že všechny vědomé bytosti jako my sami, tak jak se staráme my sami o sebe, tak se starají i oni sami o sebe, i všechny bytosti jsou důležité. Samozřejmě později se trošičku bavíme víc o natuře Buddy. Ale v tomto smyslu všechny vědomé bytosti jsou velice drahé. A my si je musíme učit respektovat a oceňovat. A skrz to si jeden dokáže vyvinout milující lásku a soucit opravdovou. A to se potom transformuje do bodhičitty. Bez toho, aby jeden opravdu oslobodil sám sebe od ignorace kompletně, tak tam stále zůstává nějaká limitace. A tak snaha o toto perfektní osvícení pro všechny bytosti, nejen sám sebe, je bodhicitta jako taková. Začínáme přání, aspirací, potom akcí. A potom se toto chtění promění v pravou bodhicittu. A to je velice důležité. Bez aspirace to není možné. To je proč je aspirace tak důležitá. To je proč máme modlitby, přání mnohých lidí dohromady. A zde v tomto tématu je nejvíce důležitá milující láska a soucit a poté bodhicitta. A to je to, co Kampopa se snaží vypíchnout v tomto cvičení, této praktice. Také bychom vlastně měli vidět esenci všech dharmy jako prázdnoty.
volné od independentního já jako singulární entitu. Opíráním se o tuto aspirační bodičitu přijde i ta pravá bodičita. A relativní bodička je, když vlastně děláme akci jedno pro druhého, a druhá bodička, ta pravá, je, když porozumíme opravdu hluboce tomu, co znamená. A to jsou tři sféry subjektu, objektu a akce. A potom skrz tento typ praktiky se jeden osvobodí ignorance snahy se ignorance existenčního bytí toho říkání já. Jak už jsem předtím zmínil, moje já, moje averze, moje upoutání, o dalších věcí z toho vychází. Z reality já. A potom, když rozeznáme, že tato prázdnota je, že můžeme být opravdu volní, že jdeme dál za tuto limitaci, za samsaru. A dokud je tu samsara, tak je tu nirvána, a dokud je nirvána, tak je samsara. A tam se opravdu vyvineme nekonečnou náturu. A překračujeme dál, a to je ten ultimátní krok k tomu pravému základu všeho. Když mluvíme o osvobození samsary a liberace, že je to jedno, že tam není žádná separace. Ale to je samozřejmě něco, co se děje postupně. Toto zdůrazňuje tento typ praktiky. S tímto typem praktiky jeden dokáže opravdu dělat uvolňující zmatení, vyčistující zmatení, a to je to třetí, to je to, co Kempopa říká. Jak bylo řečeno, v těchto dvou předcházejících učení oni nedokážou přímo objasnit zmatek, ale jeden se musí spoléhat na cestu Vajrayány nebo Mantrayány, která se zaobírá s s vývojovou stádiím praktiky a z kompletační stádií praktiky. A to je uděláme si krátkou meditaci na toto cvičení, jak už jsem řekl. To je učení milující laskavosti a soucitu. Vlastně si uděláme praktiku na milující laskavost.
jak jsem řekl, milující prakta laskavost je opravdové vyvinutí upřímné motivace. Přání si, aby všechny vědomé bytosti sebe také by byly vždy šťastné, aby rozeznali opravdové základy štěstí a aby všechny vědomé bytosti byly osvobozeny od utrpení a aby rozeznali důvody do utrpení. A to je ta první meditace. A potom uděláme Tongmen practice, praktiku dávání, což je praktika, že dáváme vše ostatním a že bereme nedostatky ostatních na sebe. Předpokládejme, že už jste někdy zažili, že jste nezažili něco hezkého, a že všechno toto štěstí a všechny tyto důvody k tomuto štěstí chci předat i ostatním a že i ostatní, že si přeju, aby ostatní byli stejně šťastní, jako já sám zažívám. A že když jeden zažívá náročné časy, že mají tyto náročné časy, a že přicházejí k té moje vlastní náročnosti, tak abych to dokázal absorbovat a aby všechny vědomé bytosti byly oslobozeny od tohto utrpení. A to je to human practice a to je to, co teď vlastně budeme praktikovat. Občas si lidé myslí, že Dongman praktika, že se bojí si jí, protože se bojí, že ztratí své štěstí. Že budou bombardování, utrpení, ale opravdu to není tak, jak to, opravdu to takto nefunguje. Uvidíme na konci, že toto silnější uchycení mě já je vlastně to, co nás více poutá a dává nám tu větší averzi. A to je ignorace. A toto utrpení vlastně vychází, protože já je zásadním důvodem utrpení. A když dogmem změníme tuto myšlenku, a už to není já, tak odchází upnutí, míň averze, míň utrpení. Chceme pracovat na odstranění. A mnoho lidí, který dělá tuto praktiku, tak z ní opravdu benefituje. Ale teď a tady budeme následovat to samé, budeme nejdříve dělat bodičitu a potom krátké sezení dechu. A potom, když budeme schopni mít uvolněný poslušný stav mysli, tak se pokusíme vyvinout tuto myšlenku milující lásky a soucitu. Nejdřív se zkuste na chviličku uvolnit.
Děláme krátkou čtící meditaci. Zkusíme si nameditovat na vědomý dechu, který jde dovnitř a ven, jakákoliv myšlenka, která přijde, v pořádku, nesnažíme se blokovat nic, ale nesnažíme se ani nechat odnést. Zkusíme udržovat naše vědomí na dechu. A pokud se necháte unést myšlenkou, je to v pořádku. Když rozeznáte, že utíkáte pryč, to znamená, že jste zpět ve svém vědomí. Zkusíme dál udržet toto vědomí a spoléhat se na svůj dech. Postupně udržujeme tento poklidný stav mysli. Se na chviličku zkusíme meditovat na myšlenku milující lásky. Která je tak, jak já si přeju být šťastný. Být z důvodu štěstí. Stejným způsobem si upřímně přeji, že všechny vědomé bytosti budou stále šťastné se všemi důvody štěstí. Právě proto, že všechny vědomé bytosti si přejí být šťastné a osvobozené od trpení. A teď zkusme vytvořit myšlenku soucitu, která je přeju si být osvobozený od utrpení a od všech důvodů utrpení. A než všechny vědomé bytosti jsou osvobozeny od utrpení a všech důvodů utrpení. Neboť všechny bytosti, tak jako já, tak jako sám, si přejí být osvobozené od utrpení, přejí si být šťastné. Zkuste upřímně cítit, upřímně to myslet. Upřímností, tak jak si jeden přeje štěstí a uvolnění od utrpení pro sám sebe. Žádná bytost si nepřeje být nešťastná a být v utrpení. Všechny bytosti,
od těch nejmenších po ty nejvyšší. Všichni si přejí být šťastné. Ale kvůli ignoraci, kvůli slepotě nevědí, jak vytvořit štěstí. Všichni z nich si přejí být osvobozené od neštěstí. Ale vždy skrz nevědomí tvoří utrpení. Upřímně si přejte, tak jak pro sebe, nechť všechny vědomé bytosti jsou osvobozeny od utrpení. Upřímně přejte, nechť všechny vědomé bytosti docílí naprostého uvědomění, osvícení, skrz které jeden může být naprosto volný od všech omezení. S tímto cílem nech já sám realizuji svůj přirozený potenciál. Moji přirozenou moudrost. Aby všechny vědomé bytosti se také uvědomili svůj přirozenou moudrost a nekonečný potenciál. A teď zkusíme pouze udržet tento stav meditace. Zkusíme se na chvíli uvolnit. A potom se uděláme krátkou dedikaci. Dej, tam se Then be I'm saying God not to be a doubt me support no so na chvilku se zkusíme jenom uvolnit, odpočinout. S tím naše krátká meditace končí. Na druhé učení Gombopi končí. Pokud máte nějaké dotazy, pošlete je a zítra se pokusím zodpovědět.